prostoru městského koupaliště ve Štětí byly vysázeny přírodní větrolamy. Proběhlo vyhlášení výsězů Central European Startup Awards 2016 pro region Česká republika. Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítám vás u dalších zpráv KTV Štětí. Areál městského koupaliště Štětí byl v úterý 15. listopadu osázen novými dřevinami. Pracovníci štětských komunálních služeb zde za pomocí dětí z turistického oddílu Tuláci a základní školy Školní provedli výsadbu 14 javorů mléč od nadace ČES. Společně s novými 170 keři tavolníku budou sloužit jako přírodní větrolamy a odlučnění koupaliště od hlavní obchvatové komunikace. Pokud pokácíte starý a nebezpečný strom, je třeba nasázet nový. S touto myšlenkou přistupují ke kácení i štětské komunální služby. Již v loňském roce bylo nutné odstranit poškozené stromy, které opadem suchých větví a možným pádem ohrožovaly návštěvníky štětského koupaliště. Stromy, které dnes sázíme za koupalištěm, jsou javory mléče, latinský název Acer platanoides columnare. Stromy dorůstají výšky asi 15 metrů. Jsou specifický tím, že mají sloupovitou korunu, takže jejich průměr koruny bude v dospělosti 4 až 6 metrů. Tady za koupalištěm budou tvořit přírodní větrolamy a částečné odlučnění od místní hlavní obchvatové komunikace, kde projíždí i kamiony a hodně se tady práší. Za plotem na koupališti vysazujeme 170 keřů tavolníku Van Houtova, latinským názvem Spirea Van Houtei. Keře, které tam sázíme, budou tvořit neprůhlednou stěnu, která by měla dodat pocit soukromí návštěvníkům koupaliště a bude také tvořit stěnu, přes kterou nebude procházet prach, hluk a vítr. U výsadby byly přítomni děti z turistického oddílu Tuláci Štětí a základní školy Školní, pro které byla připravena přednáška o výsadbě stromů a keřů od zahradnice inženýrky Petry Plickové a následně si mohli samotnou výsadbu a práce kolem ní vyzkoušet. Takže dneska tady budeme sázet stromky, neboť jsou tady díry, které se musí nějak zakryt, tak tady tady společnost si řekla, že tam zasadí stromky a budeme tady sázet úplně všichni si to vyzkoušíme. No, doufáme, že to bude zábava, i když určitě bude, jak tak koukám. A vlastně budou se k ním dávat takové tabletky, které vlastně budou jako dávat živiny tomu stromu a bude se jich tam dávat 10 k jednomu. Ty tabletky se rozpadají 2 až 8 let a když jich tam bude 10, tak ten strom bude to hodně vyživený. Výsadby se zúčastnili zástupci vedení města. Starosta Tomáš Ryšánek, místostarosta Miroslav Andret a tajemnice Alice Mesková. Nechyběly projektové manažerky Pavla Kurašová a Miloslava Nováková, které se podílely na žádosti o grant. Společně s Martinou Mackovou, koordinátorkou Zdravého města a vedoucí turistického oddílu, při výsadbě zajišťovali malé občerstvení. Jsme za koupalištěm, kde se právě vysazují nové stromy. Jedná se o výsadbu stromů, které budou stínit, poskytovat ochranu proti hluku od komunikace u Labe. Dále nahrazují stromy, ty staré, které zde byly a ohrožovaly návštěvníky koupaliště padajícími suchými větvemi. Na stromy jsme dostali dotaci od ČESu, od nadace ČES. A zbytek samozřejmě financuje město. Dále budou na koupališti vysazeny nové keře, tak aby poskytovaly určitou intimitu koupající se návštěvníkům. Nová alej z javorů je označena cedulkou o podpoře nadace ČES a každý strom visačkou, na které je uveden druh stromu, datum výsadby a patron stromu, který se na jeho výsadbě podílel. I kabelová televize měla tu čest a jednomu ze stromů svou visačku přivázala. V pondělí 14. listopadu jsme měli možnost vidět největší úplněk za posledních 68 let. Ten byl o 30% jasnější a o 14% větší než ostatní úplňky. A proč tomu tak je? Měsíc obíhá kolem Země v mírné elipse a díky tomu je při úplňku pokaždé jinak daleko.
Čím více doba, kdy je k zemi blíž, kryje s okamžikem úplňku, tím je osvětlena celá strana měsíce a my tak vidíme větší měsíční kotouč. Takovému úplňku se pak říká superúplněk, nebo také superměsíc. Na další si budeme muset počkat až do 25. listopadu roku 2034. První adventní neděle, která v letošním roce připadá na 27. listopad, sebou přináší i shon v podobě předvánočních nákupů. Obchody se naplní lidmi a bohužel i nejrůznějšími zloději a kapsáři. Riziko okradení může ale ovlivnit každý z nás. Dobré je vyhýbat se tlačenicím a nenosit u sebe větší finanční obnos. Doklady a peněženky mít buď přímo u sebe, či v uzavíratelné tašce, kterou je dobré nespouštět z očí. Buďte tedy v předvánočním schonu obezřetní a dávejte si pozor na své osobní věci, aby ty letošní vánoční svátky byly pro vás opravdu šťastné. Hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček a starosta města Štětí Tomáš Ryšánek vás zvou na setkání s prezidentem České republiky Milošem Zemanem. To se uskuteční ve čtvrtek 24. listopadu od 12 hodin a 45 minut na Novém náměstí ve Štětí. Příznivce hardfolkové hudby jistě potěší pozvánka na koncert české skupiny Jananas a jejich zpěvačky s charismatickým hlasem Jany Infeldové. Ten se uskuteční v úterý 29. listopadu o 19 hodin a 30 minut v multifunkčním centru psychiatrické nemocnice Horní Beřkovice. Městská knihovna Štětí připravila pro všechny zájemce listopadovou tvořivou dílnu s Jindrou Homolkovou. Tentokrát na téma Vánoční hvězda sproutí. Ve středu 30. listopadu o 16 hodin v dětském oddělení městské knihovny. Česká herečka, zpěvačka a textařka Ester Kočičková vystoupí se svými neotřelými šansony za klavírního doprovodu Luboše Nohavici. Ve středu 30. listopadu o 19 hodin v malém sále kulturního střediska Štětí. Slavnostní rozsvícení vánočního stromu ve Štětí se uskuteční ve čtvrtek 1. prosince od 18 hodin na Novém náměstí. Součástí programu bude i zpívání vánočních koled v podání pěveckého sboru Základní umělecké školy Štětí a prodejní výstava dětských prací žáků mateřských či základních škol a ostatních organizací pracujících s dětmi. TKV z Štětí zve na mikulášskou Star Dance. Taneční páry budou soutěžit v několika věkových kategoriích. Připravena je i diskotéka a návštěva Mikuláše. Sebou si nezapomeňte přinést taneční oděv. Zváni jsou rodiče i učitelé. Sraz v sobotu 3. prosince o 16 hodin a 50 minut v tělocvičně základní školy Ostrovní. Dům dětí a mládeže ve Štětí ve spolupráci s basketbalovou akademií Roudnice nad Labem zvou všechny zájemce o tento sport do nového kroužku basketbalu. Každé úterý od 14 do 15 hodin v tělocvičně základní školy Ostrovní. Bližší informace získáte v Domě dětí a mládeže na telefonním čísle 733 536 498. V pražském hotelu Mamation Riverside na Janáčkově nábřeží bylo ve čtvrtek 10. listopadu vyhlášeno 11 vítězných startupů. V prestižní soutěži odborná porota vybírala ze 48 nominovaných v celkem 11 kategoriích. Evropské grandfinále proběhne ve slovinské Lublani dne 1. prosince 2016. Více o soutěži a vítězích inovativních nápadů se dozvíte v následující reportáži. Is much more advanced than it was here in Czech Republic 5 years ago. Pokud máte originální a perspektivní nápad či vědecký výsledek, který chcete uplatnit na trhu, tak je zde pro vás nadační fond Start It Up. Ten zvyšuje uplatnění českých nápadů a inovací a stal se spoluorganizátorem prestižní soutěže Central European Startup Awards 2016 pro region Česká republika. Mezinárodní soutěž každoročně probíhá v 10 zemích Evropy. We are very happy for Started Up, the endowment fund, that we could bring up Central European Startup Awards to Czech Republic for the first time. I think that beginning such an event, it was a great success. The quality of the startups was extremely high. We are surprised of the startups that came, participated, presented themselves today. So we are very happy to see that the ecosystem of startups it's growing, that we could be a part of it and put all our effort into developing the startup area in Czech Republic.
we will do this next year again. We will look for new startups, new opportunities. I think that now it's time to go to Ljubljana to get the final of Central Europe of all startups. We hope that also Czech startups will be successful there, that at least one can be the winner. And we will do even better next year in supporting, in preparing, and hope that the startups like it, that the PR will be good also in Czech Republic and nationally. And finally, not only from us, but also from our investor colleagues, they will get new funding and will be satisfied with the participant in this show. Thank you very much for all these startups to participate. Bye-bye. Letos bylo do top nominace zařazeno 48 startupů v celkem 11 kategoriích. Z nich vybírala odborná porota 11 vítězných. Slavnostní vyhlášení probíhalo v hotelu Mamation Riverside na Janáčkově nábřeží v Praze. Takže moje jméno je Simona Legerská a dneska tady zastupuji akcelerátorice StarCube, se kterým jsme vyhráli v kategorii nejlepší inkubační a akcelerační program. My v rámci StarCube pomáháme začínajícím i pokročilejším podnikatelům dále rozvíjet jejich podnikatelské aktivity s tím, že geograficky se nijak neomezujeme, to znamená, jsme otevření projektům z celého světa, které ovšem spadají do některé z oblastí, které podporujeme. Letos jsme podporovali například projekty z oblastí IoT, Big Data, rozšířená realita a další. A vlastně my vícu věříme, že z hlediska nějakého dlouhodobého horizontu má pro naše firmy a klienty největší dopad získání znalostí, zkušeností a networku, to znamená, zaměřujeme se především na tady tyto věci a ty chceme dále podporovat. Do budoucna se snažíme samozřejmě neustále zlepšovat v našich aktivitách tak, abychom byli i v době, kdy těch akcelerátorů neustále přibývá co do počtu, stále atraktivní. Vítěze spojuje vize změny jejich abstraktních snů v reálný cíl. Není jim cizí vzdělání a odvaha vkročit do neznáma. Ani jednomu nechybí nové nápady a nebojí se obratů a zvratů ve svém životě. Já jsem Iva Dubská z PaperHub z Paralelní polis. Jsme decentralizovaná, kreativní hrací plocha, kterou nabízíme všem liberálně orientovaným a svobodným individuím, kteří se chtějí buď to u nás dělat v oblasti sdílené ekonomiky, kryptoměn, kryptoanarchie, jak vidíte na mém tričku, tak i freelancerům, kteří hledají zázemí pro svou práci, či jakýmkoliv kreativním jedincům, kteří hledají možnost se svobodně a volně vyjádřit například formou 3D tisku, Arduino či jiných technologií. Naše vize je šířit myšlenky kryptoanarchie, což jsou myšlenky, jak vlastně volně a svobodně žít v prostředí internetu. Šíříme myšlenky volných měn a volných trhů, takže pokud vás zajímá tyto témata, budeme určitě velice rádi, když nás v Paralelní polis v Holešovicích navštívíte. Všechny fáze podnikání od prvotního nápadu přes rozvoj plánu a realizaci až ke vstupu na globální trhy jsou mnohdy obtížné. Každá rada a pomoc od zkušenějších přijde objevitelům nových nápadů vhod. Dvacet devět členů tělovýchovné jednoty KVS Štětí se v sobotu 12. listopadu zúčastnilo Talentiády v Lipsku. Ta se koná dvakrát ročně v Lipsku a v Drážďanech. Jde o testování 14 veslařských oddílů ze Saska. Talentiáda je programem v projektu Labské akademie vyslování. Na závodech vládne velmi přátelská atmosféra, naše a německé děti spolu vzájemně komunikují a jich si vytvořili kamarádské vztahy. Blahopřejeme Žanetě Vránkové a Milanovi Šmejkalovi za druhé místo. Tým trenérů je pyšný na celou skupinu štětských atletů a vyslařů, protože každý podává výborné výkony. Příští talentiáda čeká tělovýchovnou jednotu KVS Štětí v Drážďanech 12. března. We'll be right back.
Vážení diváci, dovolte mi, abych k vám mnohým, kteří jste znali pana Pavla Čermáka, jenž nás v tomto čase opustil, pronesla pár vět o jeho vzácné osobnosti. V pozadí dračích bubnů se na nás usmívá člověk, který žil pro rodinu, kolektiv a přátele. Člověk, který si přál být součástí dobrých lidí. Proč? Protože on sám byl dobrý, měl srdce na pravém místě. Ve zvuku bubnu vnímal tempo, sílu i ambice. Doufal i věděl, kdo bude tím nejlepším. Dovedl povzbudit i rychle posoudit, kdo má na to stát se dobrým. Nedával najevo svou únavu, jelikož dýchal za svůj tým, za lidi i za druhé. Byl člověkem, osobností i přítelem. I když nezněly zvuky bubnu, pod Pavlovým vedením muselo všechno běžet a fungovat. Být pod kontrolou, ale jen proto, že mu záleželo na lidech. Na všech, bez výjimky. Dokázal stmelit i nepřátele. Ani on však neprožíval samá šťastná období, ale i chvíle strachu a bezmoci. Nedával je však příliš najevo. Dokonce ani ve chvíli, kdy jeho tělo bojovalo s těžkou nemocí. Bojoval a žil a neustále hledal podněty a impulzy, které ho motivovaly k životu. Nikdy nestrácel naději, a to ani ve chvíli, kdy ji už sám měl velmi málo. Jeho vnitřní síla se slovy popsat nedá. Jestli existuje místo pomyslné slávy a uznání v našich srdcích, zapišme si tam toto jméno. My, kteří jsme měli tu čest, víme, že odešel člověk, který je těžko nahraditelný. V týdnu od 28. listopadu do 4. prosince připravilo Městské kino Štětí promítání následujících filmových titulů. Nevšední střed kultur v zemi půl měsíce zažívá Tom Hanks v nové americké komedii Hologram pro krále. V úterý 29. a ve středu 30. listopadu od 18 hodin. Příběh úspěšného podnikatele a bývalého univerzitního sportovce, který se veze na vlně poválečné prosperity. Americká idyla jeho rodiny je však díky válce ve Vietnamu v troskách. Ve čtvrtek 1. prosince od 18 hodin. Anděl Páně 2. Pokračování úspěšné české vánoční pohádky s Andělem Petronelem a Čertem Uriášem se vrací. Pátek 2. prosince od 17 hodin a 30 minut. Antivánoční komedie Santa je pořád úchyl a její volné pokračování s odpudivě neodolatelným Billy Bob Thorntonem v hlavní roli. V pátek 2. prosince od 20 hodin. Posledním titulem týdne je pozoruhodný dokument Zákon Helena o elitní policistce, která odhalila a poslala za mříže největší gang v dějinách České republiky, známý jako Berdychův gang. Neděli 4. prosince od 17 hodin a 30 minut. K poslednímu podzimnímu zápasu divizní soutěže nastupovali fotbalisté dospělých SK Štětí v sobotu 19. listopadu. Proti nim za deštivého počasí vyběhli v zelených dresech hráči Teje Sokol Hostoun z Kladenského okresu. Jen co hlavní rozhodčí Martin Hániš utkání zahájil, tak se hosté do svého soupeře pustili a již ve čtvrté minutě se do zakončení dostal Tvrdník. Chybělo málo a Štětí lovilo míč v síti. Nepříjemnou střelu si po čtvrt hodině hry přichystal, ale michovského brance nepřekonal Jaroslav Trnka. Do třetice už byla úvodní aktivita hostů odměněna. Hodně tomu nahrála Minila Kuclera, který přihrál proti hráči Veverkovi, a pro něj už bylo snadné hosty poslat do vedení 1-0. V polovině poločasu se nad fotbalovým stadionem ve Štětím červenalo. Rozhodčí odpískal faul hostujícího hráče, po nepřehledné situaci nastalo dohadování a pod sprchy šel domácí Lukáš Stejskal a hostující kapitán František Motlík. Zdálo se, že hra v deseti jde Štětí lépe. Střela levačkou, kterou vyprodukoval Slanička, šla ale vysoko nad, a snaha Hrdého dostat míč za brankovou čáru k úspěchu také nevedla. Nezahálel ani soupeř a velkou možnost zvýšit náskok měl Veverka. Brankář Štětí ho pokus neškodnil. První minuta nastavení patřila domácímu celku. Míč za obranu adresoval Vokoun, ale Vacek se vyrovnání ještě nedočkal. Následoval roh, brankář míč podběhl
a Ransdorf s přehledem srovnal na poločasových 1-1. Ve druhém poločase přestalo pršet a více to svědčilo soupeři. V 55. minutě se do míče nádherně opřel Veverka a i když trefil jen horní tyč, tak se odražený míč vrátil k neobsazenému Krnžijovi a Hostoň vedla po druhé v utkání 2-1. Vrátit naději na úspěch mohla hlavička Slaničky po centru Beláka, ale proti byl jeden z hráčů hostů, který míč zastavil na brankové čáře. Šance se střídaly na obou stranách a jednu z nich zahodil nejplnější střelec Hostouně Richa Veverka, když 17 minut před koncem mířil nad. Blížícím se koncem zápasu byla na hře domácích cítit nervozita a herně se nedařilo. Poslední velkou příležitost na vyrovnání měl Kusler, ale jeho snaze dostat míč za záda brankáře zabránil včas se vracející hráč Hostouně. Ještě jednu nenápadnou, ale nebezpečnou příležitost diváci viděli. Měli Břetislav Tvrdník, ale Michovský byl na zemi včas a míč pokryl. I tak se hosté radovali z vítězství 2-1. Každý vítězství se hodnotí dobře. Myslím si, že po celý zápas jsme byli lepším týmem, dominovali jsme na míči, měli jsme sice v tom zápase pár takových ošemetných situací před vlastní brankou, ale ty jsme si myslím dobře vyřešili a až na obdrženou branku mužstvu nemám co vyčíst. A jak byste vyhodnotil vaše účinkování v divizi jako nováček? Měli jsme dobrý vstup, jo, když jsme sebrali 9 bodů po nějakých 4-5 kolech, pak jsme věděli, že nás čeká těžký zápas na Kladně a následující série nějakých 5-6 týmů, který jsou v té soutěži velmi kvalitní, dlouhodobě se tam pohybují a umějí tu soutěž hrát. Jo. Bohužel jsme z nich vyšli jakoby bez bodového zisku a kromě třeba zápasu s Úvalama a ve Velvarech si myslím, že to naše mužstvo podalo velmi dobrý výkony, akorát platilo za takovou naivní a nováčkovskou daň. V určitých zápasech prostě jsme vytvořili jednu, dvě chyby a v těch zlomových okamžikách to soupeř dokázal potrestat. Hrálo se na terénu, který byl na hranici regulérnosti, nenasvědčovalo to ani nám, ani soupeři, nedalo se moc kombinovat, bylo to spíš oboji, spousta soubojů se postupovalo, bylo tam i pár zákroků, ale prostě tady to nešlo tady na tom terénu se prosazovat a hlavně jsme nemohli kombinovat. Chtěli jsme navázat na druhý poločas z minulého týdne z Rakovníka, který se nám, si myslím, nadmíru povedl, ale prostě v prvních 20 minut jsme zase dělali chyby a ztráceli spoustu balónů. A já bych ještě s tou chtěl říct, že sice to byla klukovina, asi ten, to moje vyloučení, ale prostě byl to asi poslední zápas v dresu Štětí a tímhletím bych chtěl prostě fanouškům poděkovat a pokusit se a popřát klukům do příštího roku, aby tady tu divizi zachránili, kterou si myslím, že tady ta soutěž by se měla ve Štětí i nadále hrát. No. Fotbalisté SK Štětí v posledních třech kolech vydolovali jen bod a po podzimu jsou na 13. místě. Místo klidné zimy ve středu tabulky je čeká těžká zimní příprava s cílem dobře se připravit na jarní část soutěže, která začíná 11. března a Štětí v ní na domácím stadionu přivítá FC Jiskru Nový Bor. Vážení diváci, děkujeme za pozornost a za týden u dalších zpráv KTV Štětí se budeme těšit na shledanou.